Ahoj, já vás opět zdravím z Londýna a tentokrát tady máme Spichala s Albertem Černým z kapely Lake Malawi. On sem jezdí poměrně často a hodně rád, tak jsem zvědavá, kam nás vezme. Jsme v Highbury and Islington a je to část Londýna, kde jsem jako svým způsobem doma. Já sem jezdím, když zrovna nemáme koncert s Lake Malawi a když mám čas a když mám peníze. Se snažím nám tady třeba domluvit koncert, nebo mám třeba schůzku s nějakým vydavatelstvím, anebo se tak jenom flákám a hraju na kytaru. Protože mám jednu kytaru, kterou jsem si vyhradil jenom na ten Londýn, abych pořád nemusel platit ten transport tam a zpátky, a ta tady na mě čeká a můžu na ní hrát, když mám chuť. A co slibovaná deska, kdy bude? Já si myslím, že deska Lake Malawi bude spíš na jaře 2015. Ty písničky, co máme, jsme si většinou nahrávali sami doma a ty stopy a ten materiál jsme třeba poslali do Londýna nějakým producentům. Cvičíme a snažíme se to nějak tak jako přijít na to, jako která písnička má jaký potenciál a kam by se měla ubírat. A chystáme se na Majalesy, chystáme se na festiáky v létě a na nějaké pořádné tour na podzim. Na koncertech mají nový pokřik. Jeden můj kámoš objevil video, jak takový malí černoušci u jezera Malawi mají úplně super takový pánevní tanec. My jsme si tuhle tu písničku, na kterou oni tam tančí, my jsme si s ní udělali takový kapelní pokřik. A teď zpátky k Londýnu. Tady v Londýně všichni strašně spěchají. A já jsem měl normálně dneska chuť, když jsem přiletěl, říct některým těm lidem, že se prostě zbláznili. Že už to fakt jako přehánějí, že když jedu na tom eskalátoru a stojím tam s kufrem a oni fakt tak spěchají, že prostě nemůžou počkat, až dojedu dolů, ale musí jít kolem mě, mají tam 10 cm místa. Jsi říkal, že už to fakt přehání. No jo, Albert a jeho kufr. Co v něm je, se mi bohužel ani tentokrát zjistit nepodařilo, ale vím, že potřebuje nový kolečka. Vždycky největší test je i Václavák celý. Vidíš, že potím máš celý Václavák. A tady ty jsou dobrý, ty jsou jako tady na inlinech totiž. No, jsou jako a, na tak si tam vyměň taky. No chci, ale ono to nejde, protože tady máš ten plán takhle. Neho. Dobře, pro tentokrát ho nechám, ale já na to jednou přijdu a v Očko News se to dozvíte jako první.